temné teorie o firmě Disney. Čau, já jsem Luke a vítejte u nového videa. Minulé video o temných teoriích o firmě Disney vás fakt bavilo a psali jste si, jak zběsilí o další díl. Tak tady je. Pokud jste ale první díl neviděli, tak na tenhle můžete úplně v klidu kouknout, nebude to nějak navazovat. Odkaz na první díl najdete tady nahoře nebo dole v popisku a my se dneska podíváme na řadu poněkud zvláštních věcí. Trochu opět temné historie, něco paranormálního a nakonec pro vás mám opět přichystaný reálný případ, který je schovaný v záclonu záhady. Dejte si něco dobrého k pití a jdeme na to! Začneme u filmu a mám tady jednu věc, které jste si možná všimli a možná ne, ale každopádně ji máte celou dobu před očima. V původních Disneyho animovaných pohádkách totiž hlavní postavy nikdy nemají maminky. Všimli jste si toho někdy? Tahle věc se objevuje primárně v klasických Disney pohádkách a postavy buď mamku nemají vůbec, a nebo pokud jí mají, tak se často stane, že během úvodu filmu o ní přijdou. A nebo jejich mamka ve filmu není vůbec zmíněna. Takže třeba možná jakoby je, ale prostě se o ní ten film absolutně nebaví. Samozřejmě jsem si to nevšimnul jako první já, je na to celá řada diskuzí různě po internetu. A hned několik různých teorií. Jedna je ta, že původní Disney animáky jsou založené na různých pohádkách a příbězích, které jsou dost staré a v té době tomu prostě tak bylo. Pokud žena měla dítě, tak byla velká pravděpodobnost, že porod nepřežije. Narazil jsem i na graf, kde je porovnání s dnešní dobou, pokud ho najdu, tak vám ho semka dám, takže tohle by mohl být jeden z důvodů, proč postavy maminky nemají. Další, víc rozšířená teorie je ta, že to byla určitá projekce Walta Disneyho, kterého maminka bohužel zemřela. Ne teda v dětství, ale když už existovala Disney jako firma. Když Walt přišel k nějakým svým prvním penězům, tak koupil své mamince dům. No a po nějaké době si jeho maminka začala stěžovat, že cítí v domě plyn. Tak Walt poslal jednoho z pracovníků v Disney, aby se na to šel mrknout, ale bohužel se mu tenhle problém nepodařilo úplně vyřešit a Walta maminka zemřela na otravu. Takže ten důvod, proč se maminky v Disney filmech neobjevují, je podle mnoha lidí ten, že Walt cítí nějakou určitou vinu za to, co se jeho mamince stalo. Protože ten dům koupil on, poslal někoho jiného vyřešit ten problém, který měla a nedošel to potom ani zkontrolovat. Takže to bral tak, že měl z části zodpovědnost za tu tragédii, která se stala. Teď se podíváme do Disneylandu na pár zvláštních věcí. Dost jsme toho probírali v minulém videu, ale je tady toho daleko víc. Ale ještě předtím bych vás rád poprosil o odběr na kanál, ať už dáme těch 100 000 odběratelů, je to úplně zadarmo, tak moc díky a jdeme dál. Na Floridě je jedna uzavřená část Disneylandu, která působí poněkud zvláštně. Jde o Discovery Island, který Disney provozoval od roku 1974 a návštěvníci tam mohli pozorovat různé druhy zvířat. V roce 1999 byl ale uzavřen a úplně se přesně neví přesná příčina, ale údajně to bylo z toho důvodu, že se ve vodě našly nějaké bakterie a Disney to prostě nechtělo řešit, tak tuhle část radši prostě uzavřelo. A nebo druhá teorie, lomeno důvod, je ten, že provoz tohohle ostrovu byl moc nákladný a návštěvnost nebyla nějak vysoká, aby se to Disneymu vyplatilo dál provozovat, tak ho radši zavřeli. V dnešní době ale furt můžete Discovery Island vidět aspoň zvenčí při plavbě na jedné z Disneyho lodí. Ale ta zvláštní část je ta, že vlastně nikdo moc neví, jak to tam v dnešní době vypadá. Disney si totiž tenhle ostrov poměrně hlídá a samozřejmě je vstup na něj zakázaný, protože je to furt jako soukromý pozemek. Takže by to nebylo ani nějak jako extra zvláštní, ale v roce 2009, což už je teda více jak 10 let zpátky a bylo to 10 let po uzavření tohohle ostrova, se tam jeden fotograf rozhodl jakoby vloupat. Původně se tam chtěl dostat na loďce, ale v tom mu Disney zabránilo. Tak se rozhodl, že tam v noci doplave. Což teda jako borec má pro strach uděláno. Plavali jste někdy po tmě ve vodě? To je úplně strašně nepříjemné. Nicméně tam narazil na řadu fakt divných věcí. Nejenže ještě 10 let po uzavření parku tam pořád jela elektřina a normálně se tam svítilo, ale prostě to vypadalo, jako by se s tama všichni prostě vypařili. Například tam pořád hrála hudba, což je extrémně znepokojivé, nebo tam byly fotky zaměstnanců, nebo tam byly z nějakého důvodu hadi zakonzervovaní asi v zavařovačkách, co jsem pochopil. Jo, ok, park byl z nějakého důvodu uzavřený, proč se tam pořád svítí a hraje tam hudba, vypadá to, jako by všichni odešli jako právě takhle. Je to fakt jako extrémně zvláštní a ta hudba, vemte si, tam jste prostě v noci na opuštěném ostrově, který byl v té době 10 let opuštěný a normálně se tam svítí, hraje tam hudba, ale nikdo tam není, to musí,
Mega creepy, hermaň, už mě skáče husina. U opuštěných parků ale ještě chvíli zůstaneme. Slyšeli jste někdy o parku Nara Dreamland v Japonsku? Ne? No, povedlo se jim ale něco fakt hustého. Tenhle park je silně inspirovaný Disneylandem v Kalifornii. Co je ale zvláštní, tak z nějakého důvodu se jim povedlo vyhnout se nějakým soudním tahanicím nebo čemukoliv se samotným Disneym. Park prostě existoval od roku 1961 a byl uzavřen v roce 2006 kvůli klesající návštěvnosti. Má ale jednu společnou věc právě s Discovery Islandem, protože to tam taky vypadá, že všichni prostě najednou zmizeli anebo odešli. Parta lidí se tam vloupala a pořídili s tama fotky a videa a prostě tam všechny věci zůstaly. Zůstaly tam třeba auta, nákladňáky, věci v budovách, vybavení, jak tam prostě bylo, tak to tam prostě nechali. Co je fakt hustý, tak tady na záběrech můžete vidět, že je to fakt v podstatě kopírka Disneylandu a je fakt hustý, že dokázali fungovat 45 let bez toho, aniž by si jich Disney všimlo, nebo aby proti ním nějak zakročilo, protože jako Disney, když jim někdo šáhne na něco, co je jejich, tak jdou jako docela drsně proti tomu. Takže je fakt zvláštní, že takovou dlouhou dobu prostě fungovali úplně v pohodě a uzavřeli to až kvůli tomu, že tam lidi jako přestali, nebo byla jakoby nízká návštěvnost. Než půjdeme dál na další věci o Disneylandu, tak bych vás chtěl poprosit, v úterý vyšlo video 20 faktů, jak jsem poznal vaši matku. Psali jste si o něho hodně, ale nemá úplně moc zhlídnutí, tak budu rád, když se na něho podíváte. Odkaz máte tady nebo dole v popisku a pokračuje. Teď se podíváme ještě na dvě takové podivnosti, co se Disneylandu týče, a pak se posuneme na reálný případ, který se opravdu stal. Podobně zvláštní jako případ zmizení Rebeky Koriem v minulém videu, odkaz máte v popisku, kdybyste to video ještě neviděli. Budu rád, když se ale podíváte i na můj Instagram, kde kromě nepovedených záběrů můžete taky najít spoustu zajímavostí, zjistit, jaké video vyjde jako další, a nebo se mnou prostě jenom pokecat. Lidi, kteří uhodli téma dalšího videa, můžete vidět právě teď a tady, tak tam běžte a třeba budete v dalším videu právě vy. OK, tak jdeme dál. Tahle věc je prostě jenom nechutná a fakt divná. V Disneylandu jsou lidi převlečení za různé postavy, jako třeba Mickey Mouse, Goofy, Kačer Donald prostě a prostě spousta dalších. No ale až do roku 2001 museli lidé pracující jako herci, nebo prostě lidi tady v těchto kostýmech, používat sdílené spodní prádlo, které dostali ke kostýmu. Což je fakt humus. Když si vezmete, že trenky, co máte na sobě, nosil někdo před váma. A jsou nahlášené i případy, kdy to prádlo ani nebylo čisté a bylo prostě špinavé a smradlavé, což je absolutně nechutné. A proč? Jako jaký byl důvod? No údajně to byl ten, že když si pracovníci donesli vlastní spodní prádlo, tak to pod kostýmem vytvořilo takovou jakože čáru, prostě to šlo vidět. A to by zákazníky mohlo rozrušit, protože by jim mohlo dojít, že tohle nejsou skutečné postavy, ale herci. Jako hej, vážně, fakt si jako někdo myslí, že postavičky jako v tom Disneylandu jsou jako reálné. Ještě se k tomu dostaneme. Nicméně konečně v roce 2001, potom co byl Disneyland otevřený někde od roku 1955, se situace změnila. Pracovníci teda stejně musí nosit spodní prádlo, které dostanou, ale alespoň si ho můžou vzít domů a sami si ho vyprat a nenosí ho po někom jiném. No a jak jsem zmiňoval, že by si návštěvníci mohli náhodou všimnout, že jsou uvnitř těchto kostýmů lidé a nejsou to reálné postavičky, tak tohle Disney bere naprosto vážně. Prostě v žádném případě si v Disneylandu nesmí nikdo tyhle kostýmy sundat. Dokonce i když se jim, já nevím, jak jim mám říkat, prostě těm hercům nebo lidem v těch kostýmech udělá třeba špatně, nebo odpadnou, nebo se jim cokoliv stane, tak je musí záchranáři nejprve odnést mimo někam do soukromí, kam veřejnost nesmí, a až teprve tam jim můžou podat první pomoc, což je naprosto šílený. Na tohle navazuje další věc, kterou tady mám, a to je ta, že v Disneylandu nikdo nesmí zemřít. Disney se totiž snaží udržet takovou jakože fasádu, že je to naprosto skvělé, úžasné místo plné radosti, kde se prostě nikomu nic nestane. Což je samozřejmě naprostá hloupost, vzhledem k tomu, kolik lidí Disneylandy navštěvuje. No ale Disney se tuhle skutečnost snaží za každou cenu udržet. Nevím, jestli je to pořád pravda, ale dočetl jsem se, že to tak jako minimálně bylo. Prostě ať se stane, co se stane, tak nikdo v Disney nezemře a Disney se o to postará. I když se to teda bohužel stane, že někomu skončí jeho žití v Disneylandu, tak je mu podávaná první pomoc a ta je mu podávaná až do té doby, dokud není mimo pozemky Disney. Až potom může být uznáno, že žití dané osoby bylo ukončeno, což je znovu hodně bizární. Jako chápu, že dělají všechno pro to, aby prostě mohli říct, tady jsou všichni v bezpečí, perfektní místo, ale jako...
Údajně tam byl i případ, kdy dávali první pomoc, masáž srdce člověku, který už tam nějakou chvilku ležel a už bylo prostě jasné, že no a prostě mu dávali do té doby, dokud nebyl mimo Disney park, ho prohlásili až za hotového, což je šílený. Tak a teď nakonec tu mám případ Debbie Stone. Je to jeden z nejzáhadnějších a nejstrašidelnějších případů, co se přímo v Disneylandu stal a zasahuje až do paranormálna. Debbie Stone pracovala v Disneylandu a bohužel se jí tahle práce stala osudnou. Podle toho, co víme, tak je Debbie jediná oběť nehody v Disneylandu za všechny ty roky, co jsou Disneylandy provozovány. Ale kdo ví, jestli je to pravda, když už víme, kolik toho Disney skrývá. Znovu vás tady odkážu na zmizení Rebeky Coriem z posledního videa, odkaz v popisku. Nicméně smrt Debbie Stone je poměrně záhadná, protože nikdo neví, jestli to byla nehoda, nepozornost anebo úmysl. Debbie Stone byla mladá dívka, která podle všeho vždycky chtěla v Disneylandu pracovat. Byla zrovna přijata do Iowa State University a práce v Disneylandu byla skvělá příležitost, jak si vydělat nějaké ty peníze navíc. Získala práci hostesky, teď doufám, že to je správný překlad do češtiny, prostě vítala a provázela hosty na atrakci se jménem Carousel of Progress. V překladu něco jako kolotoč pokroku nebo tak něco. V roce 1974 byla tahle atrakce předělána na atrakci America Sings, která měla dát jakoby poctu hudební a muzikálové historii v Americe. A pokud jsem to správně pochopil, tak návštěvníci prostě seděli podobně jako třeba v divadle nebo v kině a před nimi bylo takové jakoby pódium, které jakože rotovalo a bylo rozdělené jakoby na 6 částí, jakoby na 6 různých pódií a každá z částí představovala jednu etapu a prostě se tak jakoby posouvali. A nebyli tam reální herci, byl to takový automatizovaný muzikál s animatrony, prostě s takovýmahle roboticky pohybovanýma postavičkama. Práce Debbie byla přivítat hosty skrz mikrofon na levé straně jeviště a po vystoupení se s nimi opět rozloučit. V její osudný den, což tenhle případ dělá snad ještě víc jako smutný, volala svým rodičům a ptala se o povolení se provdat za svého tehdejšího přítele. Její rodiče z toho byli naprosto nadšení a souhlasili, takže Debbie v ten den musela být v super náladě. Ale po posledním vystoupení, které proběhlo kolem 10:30 večer, se jakoby ty rotující pódia vracely zpátky na začátek, jo, že vždycky jakoby proběhlo všech těch 6 pódií a až to vystoupení skončilo, tak se ta rotace vlastně vrátila na začátek. To byla prostě věc, která byla naprosto normální a dělala se po každém vystoupení. No a v ten moment jeden z hostů z vedlejšího divadla uslyšel hrozný nervydrásající křik. Když pracovníci rychle doběhli, tak našli Debbie Stone a teď nevím, jak to říct kvůli YouTube, aby to bylo v pohodě, prostě byla mezi dvěma stěnama těch pohybujících se jevišť a bylo prostě to tam jakože zmáčklo. Do dnešního dne nikdo neví, co se v tu danou noc stalo. Jestli Debbie třeba nedávala pozor, zapomněla se, jestli třeba zakopla, nebo jestli jí někdo pomohl, nikdo nic neví. Disney udělalo jistá opatření, aby se tohle už neopakovalo, jsou tam různé senzory a podobně, aby prostě když tam někdo nebo něco bude nebo bude stát v blízkosti, aby se ty pódia prostě nehýbaly. Nicméně po tom incidentu a občas i do dnešního dne, návštěvníci i pracovníci tvrdí, že slyší hlas Debbie, která jim říká, ať jsou opatrní, aby se jim něco nestalo. Hej, myslel jsem, že už toto video dám bez husiny. A nedám. No, jako tyhle věci jsou poměrně náročné, jak na zpracování, tak i takhle na natočení. Nicméně napište mi, na jaké podobné téma bych měl zpracovat video příště. A pokud jste dokoukali až sem, napište do komentáře tohle emoji. Nezapomeňte dát like a odběr a u dalšího videa se zase vidíme. Čus!